No? Jak se přibližuje? Nevím, to nepřibližím. Vůbec neuvidíme, vole. Asi tady ne. Takhle. Počkej, nech to radši. To nesvětím, že tady to je strašné. To já vidím. Není ani digital, takže. Ne, co to je? Jdeš na něj, vole? A tě na něm míže. To je čůra. No to zvednu. To je super. Ne! Co znamená? Ne, ale jako to já uvidím. On brá na to ten deku, vole.